Takže čo lidi, já jsem novýho videa, no dneska jsem tady s Adamem a Sindrou. A Mimo. No a my dneska hrajeme Nextboty, no a my můžeme jít rovnou na to, takže první je hráč teda Adam, no a my s Sindrou jsme Nextbotové, tak Indro, co si vybereš? Já vím, co si vezmu. Okay, já tady vyberám na jistoty a ty jdi za tím někam jinam. No to je jedno. Já vím, co si vyberu, musím to najít. Jo, tam ona to je. Ještě ne. Za mě už můžeš, nevím jak Jindra. Jo, můžeš. Čau, Jindro. Ne, Jindro, to si nevezme. Můžem. Kapibary je točí. A já tam tu krucifix na něj. On tu kapibaru. Až vrůzle. To měl nějaký. Ta kapibara má co tam uk. Kapibara. Jindro, koukej na mě. Jo, já vím. Ty pojďte. Počkat, vy mě vidíte. Jo. Vy jsem za tebou. Já stojím. Je, snad ho. Ale kde pak je Jindro? Počkej, tohle nextbotách jsem chtěl. Počkej, tak tam si vezmu to. Mně se chytil. Ale chvíli, co se mi dá. Nikdo z vás chce jít. Ne. Pak ne? Nikdo z nás není se. Ale já vím, co jsem tebo. Jo. Ten
jezdí nějaká sirena, takže jim drží pořád kontrol. Ne. Ne, to je nic. Ne, nejsem sirena. A Jindra není trolalo. Hej, kluci, až budu já... Tak co máte vybráno? Já jsem se vlastně koupil dvakrát kručky, tak jsme... Můžu máte vybráno? Jo, já si koupil vybráno. Můžu? Já taky. Počkej, proč, Pepo má tohle? To si můžeš koupit za pointy. Je to dlouhé, protože to je strašně pomalý oproti. No. A tak třeba si drhlej. Kde to jste, Šindro? Zašpadu do Vojdu. Ne, já taky! Mission failed. We'll get him next time. To se mi nechci. Kámo, mě přímo za mnou. Ten už je rychle jako já. Nice, dobrý. Pohoda. Šel přímo proti mně, to jsem neměl šanci. Tak jdem. Let's go. Let's do it. Uvidíte to na videu, já jsem se reálně úplně vyhnul, totálka. No tak u mě jsem to tak neviděl teda. Já se, uvidíš to potom na videu klidně, že jsem se totálně vyhnul. Já jsem se stal ne... Třeba to nemá zvuky, píče. Dobrý. Tak já nevím. Zdraháme. Sakra! Já Jindro, jsi do mě bouráš. Jsi bourák, že do mě bouráš? Já jsem chtěl jít do tady. Ale jsi bourák, že do mě bouráš? Nezabijeme, tak já fakt nevím, tak jsme totální nůbky. Že on je takový kousek od nás. Já mám pojď sem. Co? Však jsem toho dotkl rukou, jo, to tam viděl. Já mám pojď sem. Co tě našli? Já mám vestu, víš? Ty máš vestu? Vestu má. Aha, no tak. On je tady, ne? Tady se takhle jako nikdy nenajdeme, jo? Myslím, že chtěl říct. A kde je Jindra? Já vůbec nevím, kam lezu. Jindra, tady? Aha, já bych rád se pohyboval. Kde tady musí být, tak já mu takhle ho nikdy nenajdem, protože je strašně velký. No a hlavně on nás slyší. Takže kdykoliv... Já podívám, tak já můžu strhnout.
Tam on má takovou výhodu. Má největší výhodu třeba. On má dva způsoby. Chovat to někdykoli a slyšet na to někdykoli. Hele, já bych udělal, že bychom se měli všichni rozhodnout. OK. Já jsem u exitu, ale ten exit nefunguje. Tak jo lidi, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dávejte like a odběr a já děkuji, že tady se mnou byl Adam Syndrou. A my se uvidíme, zatím čau!